Zdravím, tady je Jasif, dneska mám další tip pro vás, to je film Zahradnictví Rodinný přítel. Nový film, všude je reklama, všechny teďka mluví o film. Večera jsem byl v kině, udělal jsem čas, pršelo, mokrý jsem, domluval jsem se kamarádem, kamarádkou a dorazil jsem, ale bohužel velký zklamání. Jak známe pan režiséra Jan Heřibek, on má takový dobrý film, jako takový známý režisér, jako Popenda, Musíme se pomáhat, Pališky, Libanky, Učitelka a na druhou stranu, kde vidíme jeho film, třeba, nevím, ten Medvědík, nebo Nestyda. A takový film je úplně naopak. Jednou stranou super film, jednou stranou úplně jako špatný film, nebo nic zajímavého. Tak jsem byl zvědavý a žal jsem do kina. Musím říct, tohle film je prázdný. Tam emoce není. Tam štáva není. Tam ten poutavý film to není. Jako první půl hodiny je super. První půl hodiny, kde jsem viděl film, jsem říkal, to jako bude to dobrý film. Ten začátek, co to jako udělá film, vytváří nějaký příběh a pak vyjde tohle film. Ale bohužel, první čas, půl hodin, nic nemá společný se na další čas film. A to je velká, jako takový dobrý, super povídka, ale bohužel nepodařilo režisérovi udělat nějaký super film, nějaký super umělecký díl. Co se týče herce, dospělí herci, známí herci hráli nic moc. Nebylo tam energie, nebylo tam štáva, jako nic za zlé. Jako Ondřej Sokol, dobrý herec, ale na tohle film on nezapadl na tohle období, co oni tam ukázali. Jak on vypadal, mě to, prosím tě, tam chybilo. Někde si myslím, je přehrál, někde si myslím, je on jenom se jak mluvil svůj dialogy před kamerou a žádný výraz, žádný, jako, nevím, asi myslím, je to pořád dělaný, co nemá čas, nedělal reelsa nebo domácí úkol na tohle film, nevím. Něco tam chybí. Jinak všichni dospělí herci byli OK, fajn, nic extra. Ale tam, co bylo na film dobrá věc, to je mladý herci. Mladá holka a jeden kluk. Oni hráli fakt přírodní. A já, kdybych já nominoval pro Oscara, já bych nominoval ten mladou holčinu. Hrála vynikající, nádherná holka, dialogy, jak ona mluvala, to bylo nejlepší věc na tohle film. Tak podle mě tohle film je prázdný. Jestli máte rád pana režiséra, viděli jeho filmy, vy jste si viděli jeho filmy, tak můžete na tohle film taky jít. Asi mohli říct, že vy jste si viděli jeho všechny filmy nebo známé filmy. A když ho to nemáte jeho rád, nebo pro vás to je jedno, kdo je režisér, tak ani to nemusíte na tohle film jako fakt najít do kina. To je fakt nuda, intenzivní nuda. Nic zajímavého, nic poutavého. Dialogy jsou dobrý, kostumy jsou dobrý, zvyk dobrý, ale to je další film, 2 hodiny 10 minut, něco takového. Štych je super, já myslím, jako technický věci, to se týká technických věcí, je super, ale střih musí být přesný, jako mohli to zkrátit tohle film 25 minut nebo půl hodin, by to bylo lepší. Dalo se přežít v kino. Jinak tam jsem viděl nějaký pár lidí, kteří hledali na mobile v kině. Tak si můžete představit taková velká nuda. Vůbec jsem nečekal od pan Jan Heřibek. To je můj názor. Já dám 2,5 hvězdy na tohle filmu. To bylo pohled Asifa.
Dajte mi like na Facebook, na YouTube. Příští, brzo se zase uvidíme na nový recenzi, na nějaký dobrýho film. Zatím, hezký den vám přeju. Naschledanou.